Ahoj všem, vítejte u dnešního videa a dneska bych pro vás měla zajímavý haul a bude to haul ze stránky www.dressling.com a tady ta stránka je vlastně zahraniční e-shop, dalo by se říct, a všechny tady ty věci, co vám budu ukazovat, tak přišly až z Číny. A na začátku videa bych se věnovala právě věcem, které jsem si já objednala, ukážu vám je. A poté na konci videa nebo v dalším videu se budu věnovat už jenom právě stránce dressling.com, třeba mé zkušenosti, jak to všechno probíhalo a podobně, jelikož já jsem si z tady té stránky objednávala poprvé a měla jsem z toho trošku strach. A sami uvidíte, jak to nakonec všechno dopadlo. Tak minulý pátek mě přišel teda balíček a je to takovýhle obrovský balík, který se pomalu nevejde ani do toho záběru. Ale já jsem si všechny tady ty věci objednávala ještě s kamarádkou, která tam měla asi 10 věcí a já jsem si objednávala nějakých 8. Takže to přišlo všechno v tady té velké krabici a rovnou se do toho podíváme. Začala bych šatama, které jsem si objednávala hnedka troje. A první tady mám černobílé takovéhle šaty, které se mi strašně na fotce líbily. A musím říct, že jsem z nich měla strašnou radost, když jsem je vybalila. Jenomže mě byly strašně krátký. Tady to bylo vlastně, tady ty šaty jsou velikost one size, což je strašně nevyzpytatelný, když si to objednáte, tak opravdu jako je to trošku napováženo, jestli si to kupovat, nekupovat. Nicméně zkusila jsem to a opravdu ty šaty jsou hodně krátký, ale nevadí. Já jsem je nahradila tím, že je nebudu nosit jen jako šaty, ale vezmu si pod to legíny. A vypadá to naprosto úžasně, strašně se mi to líbí. A takže rozhodně tady toho kupu nelituju. Co bych ještě k ním řekla, tak vždycky u každého výrobku najdete na těch stránkách vlastně nějaké recenze. A u každého výrobku na této stránce jsou vlastně i takové recenze. A právě k těm šatům žádná recenze nebyla, takže jsem opravdu nevěděla, jako do čeho jdu. A ještě jedna věc na tady těch šatech je, že tady ten vršek je extrémně průhledný, takže pod to musím nosit ještě vlastně bílé tílko, jelikož podprsenka je v tom šíleně vidět a navíc žádnou bílou nemám, takže by to bylo naprosto strašný, kdybych pod tím to tílko neměla. Tak a potom tady mám druhé šaty a ty jsou zeleno-bílé, vršek mají takhle s krajkou, tady je takhle mašle na ramínku, která trošku jako přepadává, to se mi moc nelíbí, buď to tam nějak jakoby přišpendlím, ale já jakoby nosím vlasy takhle dopředu, takže vlastně tu mašli těma vlasama zakryju. Jinak tady ty šaty, první věc, co jsem si jako řekla, když jsem to rozbalila, ten balíček, že ta zelená je taková strašně vyblitá a že se mi to jako moc nelíbí. Ale musím říct, že když jsem si je zkusila, takže jsem byla úplně wow, jako fakt pěkně vypadají, strašně se mě na mě líběj. A nosím tomu teda takhle pásek do pasu, nebo jakoby pod prsa spíš. A musím říct, že tady ty šaty jsou skvělý a nic k ním nemám žádnou výhradu a jsou prostě strašně cute. Tak další věc, co jsem si objednávala, tak byl tady ten pásek s mašlí, je to teda elastický pásek. Zapínání je takhle vpředu na dva cvočky a objednávala jsem si ho právě k tady těm šatům a jsem s ním celkem spokojená, je to takový příjemný materiál a opravdu je fajn, že je elastický, že se prostě roztáhne právě tak, jak potřebujete, takže je naprosto skvělý. A potom mě přišel ještě právě jeden pásek od těch černobílejch šatů a ten vypadá teda takhle, je trošku tmavší, je to tmavší hnědá a musím říct, že se mně líbí asi víc než tento, jelikož mně přijde, že je takový víc elegantnější, ale nicméně je o trošku větší, takže mě třeba z tady těch šatů mě to padá, jak to mám takhle jakoby pod prsama, tak mě to furt padá dolů. Ale musím říct, že fakt úplně nádherný pásek, posuďte sami, nádhera. Tak a třetí šaty, co tu mám, tak to jsou takovéhle květované šaty a musím říct, že tady ty šaty jsou naprosto úžasné, jelikož mají nádherný materiál. To je tak příjemný materiál a úplně boží. Dělají nádhernou postavu a celkem jsem se bála, že mě tady ten vzor nebude slušet, ale myslím si, že jsem udělala dobře, že jsem si je vzala, protože se mi to opravdu, opravdu jako líbí ten vzor. Na léto, klidně i jako takhle na ten podzim si myslím, že budou úžasný. Další věc, co jsem si pořídila, tak to je mikina a je to taková černobílá
mikina takováhle medvídkovská, nebo já nevím, jak to mám popsat, takováhle chlupaťoučka vevnitř. A tady ta mikina je zajímavá, je celkem i teplá, takže si myslím, že na zimu bude skvělá. Akorát jediná nevýhoda taková malá je, že má trošičku kratší rukávy, takže mám ty rukávy asi tak pocať. Jo, ale tak jako já je většinou nosím stejně jakoby vyhrnutý a je to taky, je to one size, takže opravdu si dávejte na tady to pozor, protože většina věcí, co jsem si právě objednala jako one size, tak jsou o něco kratší, než tam píšou. Takže na to si dávejte pozor, ale musím říct, že je taky naprosto příjemná a prostě úplně k pomazlení. A potom jsem si ještě koupila takovýhle černý klasický prostě svetřík přes šaty, legínám, prostě ke všemu, jelikož černých svetříků nebo černých vršků není nikdy dost a já černou zbožňuju. Tady ten svetřík je lehce průhledný, je celkem slabý, ale musím říct, že když jsem se ho na sebe vzala, že celkem i zahřál, jo. Což jsem byla velmi překvapená. A znovu bylo to číslo one size, takže opět jsou mi lehce kratší rukávy, ale myslím si, že jako to tak extra nějak nevadí. Poslední věc, co tu mám, tak jsem si pořídila peněženku. Tady ta peněženka je dělaná i na mobily, jelikož je tady vlastně otvor na sluchátka, abyste jako nemuseli ten mobil vyndávat, tak rovnou to si dáte ten mobil do té peněženky a prostě si zapojíte sluchátka a můžete jít a můžete vlastně jít jen s peněženkou a nic víc tahat prostě nemusíte. Když třeba jdete jen tak do města na skok a nepotřebujete tahat sebou kabelku, tak je tady to super. Trošku jsem myslela, že to bude větší, jelikož když jsem tam dala všechny tady ty karty a členský karty a všechny možný karty, tak ta peněženka se trošku jakoby naplnila, ale jako řekla bych, že s tím nějak vyžiju, jinak jsou tady takhle tři přihrádky, jedna je na drobné a jedna je teda na papírové a třetí je na ten mobil, ale jsem s tím spokojená, myslím si, že je to fajn, je to taková peněženka prostě do ruky, jen když někam chcete vyběhnout, takže jsem s ní určitě taky moc spokojená. Tak a teďka bych se chvilku ráda věnovala tomu, jak všechno vlastně probíhalo. Vybrala jsem si všechny věci a měla jsem na nějaký první nákup minus 10% slevu, nebo nějaká sleva tam prostě byla. A jak jsem si tady to oblečení objednávala ještě s kamarádkou, která měla nějakých 10 kousků, tak za 18 věcí celkově jsme platili nějakých $105, což si myslím, že je skvělá cena. Nicméně zadala jsem všechno, zadala jsem svoji adresu, jméno, příjmení, všechno a potom jsem se dostala vlastně k platbě a ono se to platí kartou, nebo když máte třeba PayPal, tak přes PayPal a já jsem to platila právě svojí kreditní kartou a tam vlastně se doklikáte až k okýnku, kde vyplňujete nějaký údaj na kartě jako číslo karty, potom nějaký kód, všechno na té kartě najdete. A potom, když jsem už vlastně došla k finálnímu kroku a to bylo potvrdit kódem, který mi přišel na telefon, tak jsem ho tam zadala, všechno v pořádku, tak jsem klikla a klikla jsem na tlačítko potvrdit omylem dvakrát. Ale jenomže, jak jsem na to takhle dvakrát klikla, tak se mi strhly peníze z karty a strhlo se mě dvakrát víc peněz, plus se mi celá ta objednávka objednala dvakrát. Takže jsem potom ještě řešila právě na e-mailu, který najdete na jejich stránkách. Je to vlastně e-mail, kde můžete řešit své problémy, závady, reklamace a podobně. A oni vám tam se vším poradí. Musím říct, že jsem byla velmi překvapená. Sice odpovědi do 24 hodin jakoby všedního dne posílají, takže nečekejte, že vám odpověď přijde během 10 minut. Opravdu to třeba trvá ten den, než vám odpoví. Ale jako je zajímavý, že opravdu ta komunikace je dobrá, že vám se vším poradí, pokud něco nechápete. Samozřejmě dorozumívala jsem se anglicky, takže to bylo trošku složitější, ale pokud máte aspoň nějaké základy v angličtině, tak jste schopni jim napsat, že jste omylem třeba objednali objednávku dvakrát, že byste jednu potřebovali zrušit.
na e-mail se vám taky odeslala jakoby faktura toho zboží, tak jim třeba pošlete tu fakturu, oni najdou číslo té objednávky, tu jednu zruší a tu jednu vám pošlou. Právě takhle to bylo u mě, že jsem se s nima domluvila, že tu jednu zruší, tu druhou mě normálně pošlou a peníze se potom vyřeší, jakoby, že mě pošlou e-mail, jak chci vlastně ty peníze jakoby zpátky na tu kartu přeposlat a dělali to vlastně přes banku, že mě přes banku poslali zase ty peníze zpátky. Nevím, jak dlouho to bude trvat, než vlastně budu mít ten účetní jakoby zůstatek, než se mi opravdu jakoby ty peníze už úplně vrátěj. A objednávala jsem to přes FedEx, což bych přirovnala třeba k českému PPLku, akorát, že je to prostě celosvětový. Takže balíček mě přiletěl do Prahy na letiště a den předtím, než letadlo přistálo, tak mě volala paní z FedExu právě, že mě má přistát balíček v Praze a že ten balíček bude se muset proclít, jelikož je to větší balíček, je tam víc než 5 věcí, takže se bude muset proclít a potřebují k tomu nějaké informace. Takže jsem musela sednout za počítač a vyplnit všechny potřebné údaje. Musela jsem vyplňovat, co všechno v tom balíčku je, přesný popis, potom jsem musela vyplňovat číslo občanského průkazu, zas bydliště a podobně. Všechno mě poslali vlastně na e-mail, všechno jsem vyplnila a potom mě přišel e-mail, že proclení bude stát tolik a tolik. Za celý tenhle balíček jsem navíc platila clo 800 korun, což jsem nebyla zrovna nadšená, ale i za ty věci, jako když si to rozpočítám ještě mezi dvě, tak ono to zase takovou ohromnou částku neudělá. Když si ty 400, když si je vlastně jakoby rozdělím mezi všechny tady ty věci, tak ono zase to nebude tak horký, že jo. Nicméně teda všechno jsem vyplnila, všechno bylo v pořádku, paní byla moc milá, se vším mě poradila. A potom už jsem jen čekala, až mě dovezou balíček vlastně k domu. Přivezli balíček, zaplatila jsem vlastně to clo rovnou jako z ruky do ruky, prostě v hotovosti. A balíček jsem si mohla odnést domů. Co si myslím, že je dobré, tak vlastně na té krabici je taková folie. A tam najdete vlastně všechny potřebné informace. Najdete tady vlastně z dresslingu jakoby všechen ten seznam, co jste si objednávali, vlastně ty faktury. Plus tady najdete vlastně od FedExu celé to proclení, co se vlastně, kolik jste vlastně platili za to clo, za to proclení všech výrobků. Takže si myslím, že to tak je úplně skvělý tady to. Plus ještě tam byly takovéhle samolepky na vrácení zboží, kdyby náhodou. Pokud byste museli to zboží vracet nebo byste ho chtěli vrátit, tak doporučuji znova kontaktovat vlastně ten e-mail, ten servisní e-mail. Tam vám se vším poradí, jak a co máte udělat. A to by tak bylo asi všechno, co bych vám chtěla říct. Jsem strašně moc spokojená se všema věcma, jsem konečně ráda, že to je taky za mnou, jelikož opravdu jsem toho měla hodně, kdybych nemusela vlastně rušit tu druhou objednávku, tak si myslím, že by to prostě proběhlo všechno daleko víc v klidu. Takhle jsem vlastně musela řešit ještě plus jednu věc vlastně navíc a musela jsem to rušit a musela jsem se anglicky vlastně dorozumívat a nějak to anglicky prostě řešit. Takže jsem z toho byla trošku nesvá, nicméně rozumně se tam podívejte, mají tam celkem zajímavé věci. A já jsem teda se všema věcma strašně moc spokojená. Jak jsem řekla, dejte mi vidět do komentářů, co si vymyslíte, co mi nejvíc sluší z tady těch všech věcí, co jsem vám ukazovala. A taky mi dejte vidět, jestli jste už někdy objednávali přes tady tu stránku, jaké s ním máte zkušenosti. A schválně, jestli se vám stalo něco podobného jako mě někdy, protože jestli jsem jediná, tak to je fakt zajímavý, protože jsem objednávala poprvé a hnedka se mi stalo tady to. Nicméně už nebudu zdržovat, mějte se krásně a doufám, že se uvidíme zase u dalšího videa.